Strana 43, cvičení 2. Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Truhlář měl připraveno 10 latí, každá měřila 233 cm. Zlatí potřeboval nařezat kousky dlouhé 90 mm. Úloha A. Kolik centimetrů je 90 mm? Tak já si. Vy už to víte, že jo? Tak ale já se k tomu nějak musím dopracovat. Co já vím o centimetrech a milimetrech? Já vím, že jeden centimetr rovná se 10 mm. Jo. A když to platí takhle, tak to platí i obráceně. 10 mm rovná se 1 cm. A to je to, co já potřebuji, protože já mám 90 mm, které převádím na centimetry. Když z mm převádím na centimetry, dělím 10, to znamená, tady ta nula bude pryč. Takže 9 cm. Takže 90 mm ty kousky jsou dlouhé, 9 cm, výborně. Tak jdeme na B. Část úlohy B. Kolik kousků nařezal z jedné laťky a kolik centimetrů laťky mu zbylo? Tak, jdeme na to. Oh, teďka, jakže dlouhý? To bylo 233 cm, 233 a řežeme na kousky po 9. Děleno 9, 2. Zaškrtnout nemůžu, protože je to menší než 9, takže si musím přidat 23. A to máme nejbližší nižší násobek 18, že jo? Takže to je 2x, 2x, 9, 18. A do 23 rovná se 5. Trojku si sepíšeme 53 děleno 9. No, nejbližší nižší násobek, kolik pak to je? 5, že jo? 45. 5 x 9, 45 a kolik chybí do 53 a 8? No, tenhle ten zbytek je menší než 9, takže to je dobře. Takže zbytek 8. Tak jak můžu odpovědět? Nařezal z jedné laťky, nařezal 25 kusů a 8 cm kousek mu zbyl. Jo, 25 kousků a zbylo mu 8 cm. Dobře, tak jdeme na úlohu C a tady budeme počítat, co kolik kousků nařezal ze všech deseti latí. Aha, a kolik centimetrů latěk mu celkem zbylo. Celkem, jako kdyby je, Tak nejdřív jedno. Takže, no to je dobrý. Z jedné laťky 25, z deseti Letěk, takže 25 krát 10, tak to jenom přidáme 0, protože násobíme 10, takže to je 250 těch kousíčků nařezal, no a kdyby ty zbylé kousky da poskládal za sebe, tak by to bylo 8 krát 10, jo, protože ten zbylej kousek je 8 cm, takže by složil řadu 80 cm dlouhou. Takže těch 250 jo, a ještě mu zbylo 80 cm latěk, ale po kouskách, ne na jednou. Tak a D -čko. mohl z celkového zbytku latěk uříznout ještě nějaký kousek? No nemohl, protože ty zbytky jsou dlouhé 8 cm, laťky, které řezal, nebo ty díly jsou 9 cm, takže i když mu celkem zbylo 80, ale rozřezaných na kousky 8, pořád bude méně než 9, takže další už to, to by to musel slepit nějakým způsobem, jo, nebo dávat dohromady, ale z takhle, z těch kousků už nic nařezat nemohl. Hm, to je dobrý. Takže fajn, zase jsme si procvičili písemné dělení.